Vítáme vás u záznamu druhé devítky finálového kola turnaje Stromovka Open 2022, první zastávky Kostka Stav Czech Disc Golf Tour. Moje jméno je Kuba Kudrna a spolu s Danem Konečným vás provedeme tímto turnajem. Děkujeme sponzorům Tour, firmě Kostka Stav a České asociaci disc golfu a také sponzorům turnaje, firmě ProDiscGolf.cz, městu České Budějovice, restauraci Solnice a českobudějovickému disc golfovému klubu, který turnaj pořádá. Ty si zatím držíš vedení z minus 17. Jamka číslo 10 je par 4, 174 metrů. První hod chce to hodit hodně rovně a je to technicky velmi náročné, protože napravo je OB a nalevo je les, do kterého nechcete úplně se dostat a zároveň kolem koše potom je voda. Jinak první háže štany. Tady trošku přecenil štany jak svůj disk, tak pravděpodobně i vítr, který mu ten disk nepustil zpátky, on tam foukal lehký headwind, takže zepředu. A dal tomu prostě trošku moc enhyzeru. Já jsem se snažil hodit trošku níž a možná dobře, že jsem tak udělal, protože i můj disk si to nasměřoval směrem k OB, ale naštěstí se zabodl do země dřív, než doletěl k cestě. Teď už se rozfoukalo opravdu hodně a Peťa Strigler si kvůli tomu vzal o hodně stabilnější disk a hodil to strašlivě daleko. To byl v podstatě perfektní hod na tuhle jamku až toho konce, kdy skončil u stromu, ale to není takový problém. Já jsem tady hrál rovnější fairway driver v mírném hajzru, ale ten vítr mu absolutně nedal šanci. Takže jsem skončil v OBčku a vypadám hodně znechuceně, protože ten disk neměl vůbec jinou možnost, než skončit v tom OBčku. Tady to máš nějakých 100 metrů ke koši, ale OB přímo u něj. Mhm. Ale hodil jsem to docela dobře, akorát jsem trefil poslední strom, který mě poslal místo na nějakých 6, tak třeba na 10 metrů. Já hážu z podobné pozice, no to mám trochu blíž a dal jsem si pozor, abych to hodil rovněji. A ty jsi byl teda safe a já jsem byl OB, jenom aby bylo jasno. Přesně tak, pro mě druhý, pro Kubu třetí hod. Štany také třetí hod, stejně jako Kuba, zase z podobné pozice. My jsme byli všichni tři zhruba na metru stejně. On to ale už trochu moc přehnal s tím vyvěšením disku směrem k OB a znovu končí OB. No jinak Peťa je vidět, že nemá úplně jednoduchý ten hod, ale zároveň je tak daleko, že to už nebylo úplně tak náročné, ale asi to nehodil dostatečně daleko a ten disk skypl nahoru místo dopředu. Takže je vidět, že patuje z nějakých 20 metrů. Něco takového to bude. A ten strom navíc mu dost bránil rovnému patu ke koši a to je vždycky nepříjemné. Takže šel hajzrem a v podstatě to byl takový spíš jenom příhoz. Štany se odsud snaží zachránit bogey. No a dal tomu pěknou šanci. Tobě zbývá nějakých 9 metrů ke koši? 9 až 10, foukalo mě poměrně dost dozad, tak jsem to hodil vysoko a věřil jsem tomu větru trošku moc. To se stává, ono u těchto patů člověk nikdy neví a teďka jde vidět na vlajce, že v tu chvíli foukalo fakt dost. Je to tak. Jinak ty máš pat na birdie. Krásně do středu, není co řešit. A zase odskakuješ. No tentokrát dokonce na 4 hody to vypadá. Bude tomu tak, Schneider totiž patuje na double bogey, tím padne na minus 13 a ty i Peťa, ne dokonce jenom Peťa, zachraňuje par a ty máš také bogey, že? Já mám také bogey, no je to tak. Takže najednou Peťa Strigler vlastně na druhém místě z minus 14 a ty vedeš z minus 18, takže to už je docela pohodlný vedení, musím říct. Je, ale v tu chvíli jsem o něm vůbec nevěděl. Chápu. Jamka číslo 11, par 4, 144 metrů. Je důležité si dát pozor na OB cestu, která se line po celé délce jamky na levé straně. Dále také je důležité mandatory, které uvidíte, je to takový samotný strom, zhruba v polovině jamky. Vidíte na něm tu bílou cedulku. A ještě navíc uprostřed jamky je OB potok, u kterého jsem teďka velmi těsně já. Ale ač to vypadá, že to je vypadat, jasný obíčko, tak to bylo ku podivu safe. Oni sám ti zamávali, že jsi safe, my jsme tomu moc nechtěli nikdo věřit, že? A možná to i uvidíte, ale ten disk byl safe opravdu velmi těsně. Tak Peťa Strigler roller, nevím jestli úplně ho chtěl hrát, ale dostal se na dobrou pozici nakonec. Na téhle jamce stejně jako na té předchozí foukal headwind, takže ten backhand byl trošku jednodušší tím, že mu vítr pomohl.
No, já jsem věděl, že mě trošku fouká právě do protisměru, takže jsem to hodil radši výš a dopadlo to dobře. Za mě úplně perfektně. Štany to hodil také backhandem poměrně dobře, ale ten vítr mu disk vzdal a skončil na dost nepříjemné pozici. My jsme si původně z výhoz ještě mysleli, že to je skvělý hod, ale bohužel nebyl. No a to by ten disk vlastně vyskočil. A skončil velmi těsně safe, ale mám tu dost nepříjemný postoj v tom kopci a zároveň to nebyl úplně nejlepší úhel směrem ke koši a tak jsem bohužel hodil krátce. Zůstal jsem nějakých 14-15 metrů od koše. To je tvoje vzdálenost. No ale nemůžu to trefovat celé kolo zase, to už by bylo až moc velké štěstí. No, já jsem tam měl poměrně jednoduchý příhoz, ale ten disk už tak vlastně se vracel ke koši a pak vlastně zavadil o ten poslední strom a ten ho kopl třeba na 9 metrů pod stromy. Vidět, že Peťa Strigler byl už tak daleko, že mohl jít vlastně forehandem z levé strany a tam už je to jednoduché. Štany měl hodně nepříjemnou pozici. Bylo slyšet, že když se natahoval vlastně s tím diskem, tak trefil něco za sebou. Jak ty potom jdeš a... Ten vítr z boku to moc nepomohlo, ale celkově to bylo moc nízko tak či tak a ten vítr z boku ten disk ještě zhodil níž, takže jsem sotva dohodil ke koši. No tady je krásně vidět, jak ty jsi na ty paty věřil, že i když jsi nedal 15-metrový pád, tak jsi vypadal strašlivě znechuceně. Jo, to byl hrozný pokus, ale Štanyho pad, to byla nádhera. Mm-hmm. Za těch několik minutých na začátku kola si zasloužil trefit nějaký delší na zvýšení sebevědomí. To rozhodně. No a já přes větvičky jsem neměl skoro nic, takže dal jsem mu šanci, ale zase to bylo takový, zkusím to a nejspíš to tam ani nedohodím. Řekl bych, že před příštím turnajem by ses měl víc protahovat. A takové paty ti půjdou možná trošku jednoduše. Jako je fakt, že možná kdybych se naučil šňůru nebo něco takového, tak by to pomohlo, no. Jinak tady teda už jenom zpátky na pár. Zatímco Peťa má v podstatě tap-in, neboli jistý pat na birdie. A zasloužené po tom hodu to stálo za to. Máte vidět, že dva backhandy, dvě birdie, dva forehandy, dva pary. Ale ten typ hodu tam nehrá reálně roli. No ne, nutno říct, že já jsem se potom v forehandu dostal na dobrou pozici. Jamka číslo 12 je par 3, 85 metrů. Je to taková jamka, kde v podstatě musíte hodit a trefit hodně specifickou lineu, jinak se ke koši nemáte šanci dostat. Jedna možnost je jít takový nízký backhand, který vyskypuje směrem u těch stromů ke koši, ale bohužel Petě jeden z těch stromů trefil a nedostal se dál na nějakých 14 metrů. Nutno říct, že netrefit ani jeden z těch stromů chce hodně umění a taky štěstí. Přesně tak, až Štany trošku moc vysoko a tahle jamka vysoké hody neodpouští. Ten disk musí v podstatě ideálně lízat úplně zem těsně a potom má šanci se tam dostat. Ty jsi to taky hodil hodně vysoko? Já jsem bohužel ten disk hodil lehce nose up a také nastoupal několik metrů a odsud se po tom koši ani pořádně nedá jít. Další možnost je hrát nízký forehand. Nějak takhle. A nakonec to dopadlo celkem dobře. Jsi na nějakých 10 metrech? To bylo přesně 10 metrů, no. Bylo to někde kolem čáry. Takže jo, tady na té jamce vlastně dostat se do kruhu, nebo ke kruhu, je dobrý výsledek. Protože ono, ani tady ty příhozy, ono se to zdá, ale tady ty příhozy nejsou jako vůbec jednoduché. Za mě už naštěstí to byl jump pad, ale to, co měl Štany, bylo dost těžší příhoz a to měl jenom pár metrů navíc. A to, co má Peťa, tak tam je tolik větví v cestě. Jde vidět, že on jde z pad, ale bral si na to nějaký delší disk, nejenom obyčejný patr. No jinak já teda z 10 metrů patuju na birdie. A konečně trefuju. To se mě ulevilo, je to vidět. Už je to celkem dlouho, co si dal poslední birdie, že? No a hlavně všechny ty paty byly takový nešťastný, tak tady jsem si to konečně dohnal. A my už to tam jenom položíme na pary. Pary, myslím, na téhle jamce poměrně typické skóre.
moc dvojek jsem tu neviděl. Mm-hmm. Já taky ne. Jdeme na jemku číslo 13, je to par 4, dlouhý 170 metrů. První hod musí člověk trefit poměrně malou mezeru mezi stromy a poté se ta jemka otevře a už si může vybrat několik různých příhozů, ať už je to forehandový hyzer nebo backhandový hyzer. Těch možností je vícero. Já už jsem si byl vědom toho, že ztrácím docela dost hodů, tak jsem musel hrát trošku agresivněji a tady se mi to lehce nevyplatilo, protože jsem to hodil trošku výš, než bylo potřeba a trefil jsem větev, která mě poslala k zemi. On to není moc vidět, ale mezi těmi stromy je ještě plno větví, které visí dolů a najednou se z toho stává o dost užší drive, než by člověk chtěl. Mm-hmm. Peťa Strigler i já jsme to názorně ukázali. Štany taky něco trefil, ale prošlo mu to a zdá se, že mu to prošlo hodně daleko. To je parádní drive. A ty tady hraješ nízký backhand, že? Jo, přesně tak. Nízký, lehký hyzer a v podstatě ve všech kolech jsem trefil pořád stejnou mezeru. Mm-hmm. A naštěstí se zdařilo, aniž že jsem nelíznul žádnou z těch větví, ale může se stát, je to už trochu o náhodě. Jo. No a Peťa Strigler musí teďka zahrát tak 130 metrů podle mě hyzerem, aby se dostal ke koši. A to byl exkluzivní hod. Jeden z nejlepších tohohle kola. Mm-hmm. Určitě, ono to nevypadá, ale určitě ano. Jinak děkujeme pro Disc Golfu za to, že mohl vzniknout tento záznam turnaje. No a já jsem potom už musel jít hodně agresivně a protože vím, že vzduchem bych se tam nedostal, tak jsem hrál roller a no nehodil jsem ho úplně ideálně, skončil jsem v OBčku. Ale říkal jsem si, že už trácím prostě hodně, tak potom musím jít. Na téhle jamce se nám silně rozpršelo, už to bylo fakt hodně nepříjemné. A věřím, že to i lehce ovlivnilo můj příhoz, ono to nebylo až tak těžké, abych byl na nějakých 9 metrech po něm. No štany ho asi taky, protože jsem to trefil přímo do toho jediného stromu, kam to hodit nechcete. Tobě už zbývá v podstatě buď velmi agresivní pokus, šel jsi potom. Musel jsem. Jsem se málem ani nepoznal, protože jsem nasadil bundu a čepku, aby mě nebyla zima. Štany potom také může jít z téhle vzdálenosti, ale ještě v tom dešti to není vůbec jednoduchý pad. Není. Ono totiž najednou, my jsme se začali dívat na skóre. No a ty míč. No, po tomhle patu jsem byl teprve znechucený. To bylo nějakých 7-8 metrů a to minout to... Tak to prostě nesmí být. Jinak, co jsem chtěl říct, že my jsme se tady začali dívat na skóre a najednou jsme si všimli, že Lucián Duci je už vlastně před náma na nějakých minus 14 až 15, teď si nejsem úplně jistý. A jsme z toho byli lehce nervózní a já jsem z toho ještě zahrál bogey teda. Naštěstí jsem trefil ten, řeknu, 8-metrový pad zpátky a ale Peťa Strigler tě najednou začíná dohánět. No z té neskutečné pozice zahrál birdie a je pohled 2 hody za mnou a na téhle mce už jsem myslím, že i věděl, jaké je skóre, no možná až na té další, ale bylo jasné, že Peťa mě bude dotahovat. Jamka číslo 14 je par 4, který má 171 metrů. V podstatě jediná hra na této jamce je vysoký backhand and hyzer, protože se snažíte dostat co nejdál a zároveň hodně vpravo, takže forehandem spíš jakoby vyfejdujete těsně za to mando a nedostanete se tam tak daleko tou vzdáleností. Navíc, když fouká vítr, tak mandatory začne být dost nebezpečná překážka. Ale Peťovi ten backhand vyfejdovává a končí snad 20 metrů v OB. Mm-hmm. Neskutečně dlouhý hod. To rozhodně, ale zrovna tohle je jedna z těch jednodušších jamek, takže tady se chcete dostat do pozice, abyste mohli přihazovat. Štany ten Enheiser už trefuje trochu lépe úhlem. V pohodě obhazuje mando a končí na, řekl bych, perfektní pozici. No, to bylo strašně dobrý. Ono to nevypadá, ale tohle bylo třeba, nevím, 35 metrů od koše? To je možné, úplně klidně. Ty tady hraješ Hades. A hodil jsem to zbytečným hyzerem a v podstatě, jak ve všech předchozích kolech, jsem skončil v těch stromech nalevo, odkud ten příhoz je hodně nepříjemný. Mm-hmm. Řekl bych, že už birdie je skoro mimo hru. Ono hlavně foukalo trošku zleva, takže my jsme věřili těm diskům, že budou hodně to se točit doprava, ale nějak jsme tu teorii nepotvrdili, takže
je vidět právě tady u nás u dvou, kteří nemáme tak dlouhé backendy, že jsme s tím měli trošku problém. Já jsem to hodil nízko, ale říkal jsem si, že hlavně nesmím trefit ty první větve, což se mi povedlo, takže to nedopadlo až tak hrozně, ale napad to určitě není. Mm-hmm. No já tady radši volím forehandový příhoz, protože přijde, že tam je trošku víc místa a s tím jsem spokojený. Trefuješ to skvěle, seš v kruhu, co víc si přát. Je to tak. Peťa už bohužel třetí hod od OB, ale má poměrně jednoduchý jumpat, i když to je poměrně daleko na jumpat teda. Ale trefuje to na nějakých 5 metrů, takže by to neměl být problém trefit. I když tady ten vyvýšený koš, zvlášť v tom větru, je znát teda. To určitě. No a Štany vlastně teďka teprve hraje svůj druhý hod, takže si myslím, že byl tak fakt těch 20 metrů od koše a přihazuje si na pohodu. Je to rozumné, ono v tom větru a ještě jak tam měl ty stromy, to by musel jít hodně náročný pád a to za to nestojí. A ono to není vidět, ale tam je i hodně větví vlastně, takže on možná ani neměl v podstatě volnou cestu ke koši. Já z nějakých 7 metrů trefuju. Skvělé birdie. Za mě na téhle se určitě hodí. Mm-hmm. Už jsem je potřeboval, protože teďka jsem zase ztratil pár hodů tím, že jsem hrál agresivněji a vlastně to vypadá, že budu mít jediné. No ještě Štany vlastně bude mít taky birdie. Jo. Peťa po tom obíčku zachránil pár. Štany, jak říkáš, birdie a mě už čeká taky jenom krátký pad na pár. Mm-hmm. Takže ty si držíš dvouhodové vedení před Peťou Striglerem a potom Štany a já jsme vlastně postupně o hod. Přiblížili jste s námi. Jamka číslo 15, je par 3, 78 metrů. Na téhle jamce je hodně stromů, je důležité ať už backhandem nebo forehandem trefit tu správnou mezeru a poté už nechat jen ten disk, ať udělá co má a doletí až ke koši. Mm-hmm. Ta ubí tam cesta nalevo, za mě nehraje tolik ve hře, nebo není tolik ve hře, jak by mohla být. No, na druhou stranu ono stačí to hodit trošku jinak, nebo mít vítr zprava a najednou se na tu cestu není tak těžké dostat. Štany bohužel trochu široko ten Enheiser patrem a ty se štěstím, ale zatím prolétáš? No, to bylo hodně štěstí. Já jsem právě trošku čekal jinou reakci od větru, která nepřišla a najednou jsem málem potvrdil to, o čem jsem tady říkal, že ta cesta je ve hře poměrně blízko. Zatím v tomhle kole hodně důvěřuješ větru, ale bohužel nekazí ti tu hru, jak jsi předpokládal, že ti ho bude kazit. Vypadá to tak. Všichni tady volíme ten backhandový Enheiser. Zase ten hod, kterým seš proslulý, rovina backhandem a jak jinak. Na konci jsem měl ale trochu štěstí. Nemusel jsem skončit tak blízko. To ne, ale pořád by to bylo v kruhu. Jinak Štany si přihazuje na pár. A Peťa tohle by měl proměnit, pokud se chce udržet dále ve hře. Já už jsem poměrně blízko u koše. No, to určitě. Ale nějak mu to vypadlo z ruky. Tohle není pokus, na který jsme u něho zvyklí. Ono taky začalo pršet. Já teda z nějakých 9 metrů patuju na birdie a trefuju. Krásný pad. A zase se přibližuješ trochu blíž? Jo, já jsem původně si myslel, že budu v OBčku a jestli ne, tak hodně blízko. Nakonec jsem k tomu disku přišel a bylo to fakt na 9 metrech, tak jsem byl příjemně překvapený a dal jsem to. Par pro rakouského hráče. A komentátoři zapisují birdíčka. Jamka číslo 16, par 4, 216 metrů. V podstatě se ta jamka dá rozdělit na dva backendové hyzery po 100 metrech, respektive ten první třeba 100 metrů, ten druhý trošku víc, ale pokud chcete zautočit na birdie, tak musíte ten disk vyvěsit přes OBčko a zase, pokud chcete riskovat, tak můžete, ale často se to nemusí vyplatit. Já právě tady volím poměrně na jistotu ten první hod, dostávám ještě pěkný skip, takže nemůžu si stěžovat s tím hodem. O moc víc nemůžeš štít, tady ještě je možnost nejít ten první od hyzerem, ale i takový flex shot. Uvidíme, jestli to některý z hráčů půjde, ale já určitě nebudu jedním z nich.
Jde vidět, že mi to na výhoz ještě lehce podklouzlo a kvůli tomu bohužel končím u těch keřů a nebudu mít moc příjemnou pozici. To je nepříjemná pozice, zvlášť když potom musíš hrát přes to oubíčko nebo kolem něj. Tady je vidět ten flex backhandový, kterým se určitě dá dostat dál, hlavně kvůli tomu mandatory. Mm-hmm. A už tam mu se to povedlo perfektně. Mm-hmm. Tam potom fakt každých pár metrů navíc je hrozně znát na ten další hod, protože si můžete dovolit hrát stabilnější disk, třeba neriskovat tolik to oubíčko. Peťa vzal nestabilní disk, ale nehodil to úplně ideálně. A končí pod stromy. No, tady jde vidět, že jsem rád, že udržím vůbec balanc, tak abych stál v pohodě. Vidím v tvé ruce teleport, takže jsi šel vyloženě prostě jenom dostat se jakkoliv ven a hlavně neskončit v oubíčku, aby to na jistotu fejdovalo. Jo, já jsem nešel vůbec ani jako po ničem. Snažil jsem se to hodit co nejdál, ale aniž bych se vůbec, ale vyvaroval jsem se oubí a všem. Mně tam chybělo těch ještě, dejme tomu, 10 metrů na to, abych mohl jít až ke koši. Takže sice jsem to zkusil, ale bylo to tak hodně opatrné a přesně tak to dopadlo. No. Skončil jsem na nějakých třeba 18 metrech a říkal jsem si, radši tady budu mít pár, než zbytečné bogey nebo hůř, protože tady se to dá dost jednoduše nabrat. Peťa i na tu pozici, kde byl pod větvemi, tak hodil skvělý hod. Za mě nemohl chtít o moc víc. Mm-hmm. Fakt paráda. Skončil kolem třeba 11 metrů. No a tohle je už poměrně příjemný příhoz. O moc lepší pozici už tady hráč nemůže chtít. Špatné nebo těžší je, že teďka většina toho hodu letí přes OB a musí si být jistý, že se vrátí zpátky na hřiště. Mhm. Ale bylo vidět, že vlastně jak byl trošku dál, o těch třeba 10-15 metrů než my, tak najednou si mohl dovolit tam hrát ten hyzer ze široka a tím pádem ten risk toho OBčka byl o hodně menší. Já jsem OB zase musel vzít do hry, abych se nějak rozumně přihodil. Ale tak na takové vzdálenosti už bychom to měli trefovat správně. Přesně tak a v pohodě jsem pár metrů. Já jsem tam měl takové okýnko, že jsem si říkal, zkusím potom jít, ale pak jsem se rozhodl, že to radši nebudu riskovat, protože na 16 asi moc hráčů na mě ty hody nenabere. Říkal jsem si, že zautočím potom na těch posledních dvou jemkách. Peťa Strigler z nějakých 11 metrů míjí. A to ti hraje do karet? Ne, že bych měl radost toho, že minul pát já bych, nebo já jsem Peťovi přál každý povedený hod. A naopak Štany berdičkem dotahuje a půjde na tom stejně jako Peťa na minus 16 a my nějak neutečeme. Mm-hmm. Tady už nám chybí jenom dohodit naše pary a jdeme dál. No, zbývají nám dvě jamky do konce a zrovna 17 a 18 jsou jamky, kde se dá zahrát jako různé skóre. Tam to není úplně samozřejmost brát třeba pary nebo i berdíčka. Ono na 18 se dá celkem v pohodě ztratit dva hody. Jamka číslo 17 je par 4, 195 metrů. Je potřeba hodit dva dost dlouhé hody, hlavně ten první musí být delší, aby se hráči otevřel příhoz ke koši. Navíc koš je ještě vyvýšený, takže čím blíže budete, tak tím jednodušší pat máte. Tohle je jedna z nejtěžších jamek na hřišti, protože už jenom ta vzdálenost těch 195 metrů a jak říkáš, ten koš, vlastně není vůbec jednoduché to tam dostat na dva hody, jako na birdie. Štany trochu vysoko, ale zároveň poměrně daleko a má už ne tak dlouhý příhoz ke koši. Tam v podstatě, jakmile jste u těch stromečků, tak to je takový ten cíl, že od nich už se to dá docela jednoduše přihodit. Ty tady jdeš rollerem? No já musím jít agresivně, protože jsem věděl, že ztrácím právě na to druhé místo hod a zároveň tam jsou dva lidi, takže jsem si říkal, potřebuju dvě birdie dokonce. A ono to nevypadá, ale doroloval jsem vlastně na docela dobrou vzdálenost. Takže odsaď už se to potom dalo jakoby nějak přihazovat, i když jsem tam měl strom v cestě. No a ty tady víš, že už máš docela polštář, takže jedeš prostě jistotu rovný hod. Nesnažíš se to rvat úplně na maximum. No já jsem si hlavně říkal, že tady na téhle jamce nechci ztratit hod, abych měl vedení 3 hodů na poslední jamku. Mhm. To pro mě bylo nejdůležitější. A ten hod se tady úplně klidně ztratit dal, takže ještě pořád musím se snažit zahrát birdie, už to není jistota. To je pravda, ale pořád jsi v pozici.
Jo, jako určitě se takhle hraje příjemněji, než kdybych byl ten, kdo se snaží dotahovat. Mm-hmm. Jinak Peťa Strigler to nehodil úplně dost daleko, ale on má na to dostat se tam tím druhým hodem. Wow, ale tohle byl extra těžký technický hod a až na konci se mu to nevydařilo, ale to se nemůže člověk zlobit, protože to bylo fakt těžké. Jo. Tady to není vidět, ale já jsem tam měl tolik větví, že jsem vlastně neměl moc možností kudy hrát, že jsem musel jít vlastně hajzer a dostal jsem se na nějakých 11 metrů, což z té pozice beru jako velký úspěch. Ale říkal jsem si, že prostě musím to risknout. Štany Jaman teďka ví, že musí přihodit, pokud chce mít nějakou šanci na, na první místo na tomhle turnaji. A poslal to trochu vysoko a větve ho koply na nějakých 12 metrů bokem. Není tam moc příjemný pad. Rozhodně ne. Ještě tady ten koš je extra vysoký, jinak ty jdeš svoje klasické FDčko. Rovně nízko a země hrála se mnou. Mm-hmm. Nemůžu si stěžovat. To byl parádní hod. No a tady je právě vidět, kolik větví kolem toho vysokého koše je. A že vlastně, no tady vidět, že přesně co říkám, že Štany nemá vůbec nic k tomu koši. Prostě musí, jako musí to zkusit, ale málem to dokonce i trefil, ale v podstatě neměl vůbec čistý výhled na koš. Tak já z 11. A to je hodně odvážný pad? No jo, je no. Ale musel jsem. A nádhera. A trefil jsem. Krásné birdie, tady na téhle jamce určitě potěší. To rozhodně. Takový bonus, řekl bych. Já jsem si říkal, mně už jako o nic moc nejde. Na první místo to nedotáhnu, na druhý potřebuju dvě birdíčka. Takže jsem si věřil a šel jsem potom a trefil jsem to krásně. Za to ty? Můj pad nebyl úplně čistý, ale zůstal tam. A je to birdie, takže není co řešit. No a najednou jsem se vlastně dotáhl na Štanyho s Peťou Striglerem. Protože jsem zahrál vlastně na posledních 4 jamkách 3 birdíčka. A tím pádem na 18 se nás čeká zajímavý boj. Spolu s vámi třemi na tom děleném druhém místě ještě Lucien Duci, který ale má už 18 za sebou. Jinak 18 je krásná jamka, par 3, 90 metrů a hraje se z kopce a v podstatě jediné, co každého hráče na této jamce zajímá, je zhruba 10-metrový hazard kolem koše. Tady už mám polštář, se kterým se poměrně pohodlně hraje. A slyšeli jste tu bouřku tam? To by už bylo hodně blízko zase. Hodil jsem to moc široko a moc nízko. Takže zůstávám v hazardu. Ale tebe už to asi nijak nemůže ohrozit. Ne, jako fakt mi to nevadilo. Ani jsem se už tolik nesoustředil na ten poslední hod, i když bych teda měl. To není moc dobrá vizitka. No a teď je to o tom, že vlastně kdo hodí do ostrova, tak pravděpodobně udrží druhé místo, kterýkoliv z těch 4 lidí, kteří tam vlastně to druhé místo mají. Já jsem to trefil poměrně dobře na nějakých 6 metrů, tak jsem si říkal, vyvinul jsem na Štanyho s Peťou Striglerem velký tlak a oni mě to, nebo minimálně Štany mě to velmi rychle vrátil zpátky, ten tlak na mě a na Peťu Striglera o to víc. No Peťa už ví, že pokud chce druhé místo, tak musí hodit na ostrov. Přesně tak. No, jenže Peťa Strigler si říkal, Štany je zbytečně daleko od koše, hodím to blíž. A najednou ten tlak, který já jsem vlastně dal na kluky, tak byl na mě. Je. No a ty jsi šel na jistotu pod koš. Já bych potom i zkusil jít, ale tam ty větve mi to vůbec nedovolovaly. Navíc tušil, že minus 20 bude bez problému stačit, takže... To o skóre jsem věděl, to byla jistota, ale tak říkal jsem si, že by to byl pěkný pad nakonec. Jo, já jsem měl ten nějaký zhruba 6 metrů, který trefuju. Musím říct, že už jsem byl hodně nervózní. To věřím, to netrefit to, tak to by byla velká škoda. To by vlastně znamenalo 5. místo. Místo 2. Kluci to teďka dohodí na birdie a tím se Lucien dostává na to 5. místo. A s minus 16. Ano. No a vítěz? Stromovka Open 2022. Seš ty?
Jo, mám velkou radost. Všichni zatleskali prvnímu vítězi, první zastávky, Czech Disc Golf Tour, Dan Konečný. Gratuluju. Díky moc, těch minus 19 stačilo. A to patování, bylo jasné. Hlavně díky patování. Začátek jsem měl trochu pomalejší, tak jsem, měl jsem z toho trochu respekt, ale dařilo se mi zachraňovat pary dlouhýma patama, jako v podstatě v minulém kole. A pak se mi podařilo nazbírat několik birdíček, udělat si trochu polštář a snažil jsem se to udržet až do konce kola. A nervy určitě byly už od včerejšího, jsem z toho byl trošku špatný, ono je s tím vedením, je to snad ještě horší do toho jít než se ztrátou. A jako nějak se mi to podařilo udržet, no já se snažím si ty nervy užívat vždycky. Rozhoz nakonec tedy neuvidíme, ale můžu říct, že na 18. jsme zahráli všichni tři birdie a na jedničce potom se rozhodlo. Peťa Strigler bere druhé místo, Štany Aman bere třetí místo a já beru místo čtvrté. Děkujeme firmě Kostka Stav a České asociaci disc golfu za pořádání Kostka Stav Czech Disc Golf Tour a také děkujeme firmě ProDiscGolf.cz, která kromě sponzoringu tohoto turnaje umožnila i video, na které jste se právě mohli dívat. Děkujeme, že jste se s námi dívali až do konce. A my se na vás budeme těšit u záznamu dalšího turnaje Czech Disc Golf Tour.